Já vím, že teďka to bylo samý jenom The Sims, The Sims, The Sims, ale to teďka končí. Teďka už půjde jenom GTAčko a zaklínače a žádný blbý The Sims se nám do toho míchat nebude. Jinak vás zdravím u dalšího GTAčka a my se můžeme vydat tady už na tuhletu misi, která už nám tady číhá pěkných pár epizod. A to je konkrétně, vyprem rádio, to bych se tam musel nejdřív taky trefit, že? To je konkrétně tady ta mise na tom pobřeží. Takže se tam vydáme. Myslím si, že tohle bude jedna z těch misí, kde sportujete. Nějaká taková ta, jak běžíme za Michaela hned na začátku hry, jak tam kolem té pláže běžíte, tak tohle bude něco podobného, si myslím. Takže to tak zas 10x posedu, ale na to už jste zvyklí všichni, co se na tohle díváte, takže to je jedno. Tak, obedem tady kolem moře. A tady už to máme. No během tam, on ten Franklin má celkem dobrou fyzičku, takže by to mělo být v pohodě. Myslím si, že jo. No, už nám tady klikuje. 69, 70, Určitě. I know. No one ever does. A little thin for my taste. But nice. Are you going for a swim? What do you care? I think I got a fat ass and I only swim because I float easily. I was just making conversation. Doing a three-way. A what? A triathlon. Sounds like you got way too much time on your hands. F you. You like a stay-at-home cheerleader, do you? Pathetic. You know what? F you, bitch. I'll beat you. Come on. I promise. I bet you like to beat women. Běž, Franklin, běž, běž, běž. Myslím si, že stejně ho neporazím, takže to je tak jedno. Plav, prosím tě, plav, plav, plav. Musíme si udělat náskok a pak to jenom takhle vyjebávat s tím. Nečuměl jsem ti na jazyk. Na jazyk, na zadek. Nečuměl jsem jí na zadek. Takové staré 50leté bábě, nebo Bůh ví kolik má. Vůbec. To je pravda, že na to nejsme vůbec oblečení. Tipnu si, že tady tohle ještě cíl vůbec nebude, že tam ještě bude. A už tam vidím ty kola, že ještě pěkně pojedem na kolách. Ještě určitě pojedem na kolách. Já už to vidím. Sedáme na kolo a jedem. Zdarec. Zdarec, nezajímáš mě. Doufám, že se nám to tady ta výdrž teda desetovala, když tam byl cíl. Protože nevím, jak bychom tohle zvládli jinak. Ale zatím pohoda. Zatím pohoda. On mi z toho kola spadne, já už to vidím. Já už to vidím, že on bude moc vysílený a spadne z toho kola. Jak nás tak rychle dojela, může mi to někdo říct? No, už umírá. Už umírá chlapeček. Ale neubírá se mu tolik, takže v pohodě. Dobrý, to bychom mohli zvládnout. Správně, sleduj tu zatracenou cestu. Dobrý, tam už je cíl, to musíme dát. To musíme dát. Pěkný skok. Jeď, jeď, jeď. To musíme dát. Teďka zpomal. A teďka zrychli. Dobrý. Jeď, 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 jeď. What the hell are you talking about? To zvládnem. No tak, Franklin, ne. Teďka hlavně nespadní. Yes. You out of your fucking mind. Ne, my ještě jdeme. Tak to je v pytli. Tak to je v pytli. To už nemáme šanci udělat. Není šance. Bez šance. Ale teďka se nám vylepšuje výdrž, ale to už je nám pěkně k hovnu, protože za chvilku Franklin tady chcípne. Pojď, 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 běž.
Dělej, Franku, to zvládneš. Ona jde jenom pěšky? Ona jde jenom pěšky snad. Ale nějak rychle. Dobrý. Ne, ona běží, ona běží, ona běží. Já jsem myslel, že jde pěšky. Že jde jenom pomaličku. Neviděl jsem tvojeho psa. Jo, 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 to dáš, kámo, to musíš dát. To musíme dát. Pojď. Yes. Máme to. Great, you won. Aren't you gonna gloat? Look, we both survived. These things are about taking part, not winning, right? No, it is always about winning. Alright, I gotta keep going. I'm a loser. That unmarried, career-driven loser. Hey, girl, you better chill the fuck out. Go to hell. Máme Mary Ann. Máme 100%, vyhráli jsme. Sláva bohu. Jak to, že tady má kolo a já tu kolo nemám? Tak to ne, slečno. Já se podívám, co tady máme dál za mise. A máme tu jenom F-ko. No, tak se uvidíme u F-ka. Tak jo, už budu tady. Už budu tady u F-ka. Vypadá to na hlavní misi. Tak i když je to tady jediná, tak to bude 100% hlavní. A je to F-ko, takže... 100% to je hlavní. Tak. Tady jsme v naší staré čtvrti. Jedem k tetě. Jo, jedem k tetě. A schováme bouchačku pro jistotu. Tak, jdem pozdravit naši starou tetu. We are women, we are free, we're bringing an end to the patriarchy. We are women, hear our pain. We are women, hear our shout. We are women, have no doubt. We are women, we are free. We are shut the fuck up! Thank you. Oh, my N-word, huh? What's up, homie, huh? Oh. Oh. What a, is that how you act, huh, when a friend makes a mistake, huh? No, really? Man. Oh, no. What? Oh, so what, it's just me getting hurt, is that funny? No, huh? Man. Well, fuck you! I'm gonna put you in the fucking ground, you laugh at me again. Man, calm down. I have met a lot of assholes in my life, but you? Well, you're not long for this world if this is the way you fucking act. You little jumped up motherfucker! Look, how about this, man? Calm down. It was funny at first, man. I made a mistake. Unfortunately, man, you failed. It was funny, alright? I apologize. I accept your apology. Okay? Alright, so... let's hug it out. Right? You're so fucking funny, gotcha! Huh? Oh, fuck, no, I'm not funny! Fucking asshole! Oh, fuck, I had a difficult childhood. Damn, man, you alright? I'm just fucking on edge, you know? Look, I love you, right? But I would have. I would have just. Fucking! Look, man. Lester said you had some information for us about Michael. Michael, fuck Michael, I hope he's dead. Man, I know y'all two, man. Come on, man. You two had beef before. But what the fuck happened in North Yankton? Somebody pinched him, man. Who? My friend Ron met these Chinese assholes. They're from Yangshan in China. We had some problems. They mistakenly thought Michael was a human being and kidnapped. Yeah, and now it looks like they're holding him somewhere in the city. Yes. Come on, bro. Well, go fuck yourself. You want that piece of shit, that's your fucking business, all right? He's dead to me, all right? And chances are, if and when I see him, he's gonna be dead to everyone else as well. Hey, come on, bro, don't do that. You're pushing your luck, pal. What was that? What? What was that? Nothing. Ah! Mm, asshole! Everybody! Assholes!
Super, tak víme, kde je Michael. No, my jsme to věděli už předtím, ale i tak. The irony isn't lost. I'm sending you an app for your phone. Michael's cell just came back online. This will track its signal. It'll work better the closer you get. Be careful. Dobře, budeme careful. A tady máme Michaela. I told you, he ain't my Gila. Don't try to persuade me, you're not lovers. He's laughing at you, you fucking idiot. You're making a mistake. It costs a lot of money to track you down. I'd have coined every favor I could in the Midwest. And then you kill several good men. Good day, huh? Good day. Good fucking day to you! Kill him! Hey, Trevor Phillips isn't coming. Hey, I ain't even gonna... Dobrý, jdem přepravu na Franka. My už tam jedem. Kde je ta apka? Tady je ta apka. Kde... Cíl nenalezen, děláš si srandu? Jak cíl nenalezen? Dobrý, už je nalezen. Tak, to mělo být v pohodě, pojedem tady rovně. A pak zas rovně, a furt prostě rovně do Coronandem. To by mi tady někdo, ale neměl lítat do cesty. Děkuju. Děkuju pěkně. Je to vlastně takovej radar, no, dá se říct. Prostě pojedeme furt za tou červenou tečkou, dokud ho nenajdem. Prosím, prosím, děkuju. Jsem rád, že jsi mi uhnul. Tak. Nezal jsem si na to zrovna moc dobrý auto, co? Tady bude muset... Tady musem, bude muset doprava kousek. Tak, už se blížíme pomalu a jistě, už se blížíme. Tady, tady, tady. Tady to bylo. Objedem to. Myslím si, že tohle to je ta továrna. Někde tu. Tady, že by byla. Kdyby to bylo přímo tohle. Je tady. Jo, jo. Tady se asi ale nedostaneme. Pořád máme dost času ještě, ale takže by to mělo být v pohodě. Tady asi taky nic. Že bych se tam dostal nějak tady má. Jo, tady má. Tak, tady to vystřílíme. Čau hoši. Ještě, a, ještě tady. Už jsem je triggernul. Tohle už nebude stealth. Pojďte, pojďte. Dobrý, teď ty. Ani životy na to moc nemám. Ale tak co už, musím to zvládnout. Musím to zvládnout. Tady, dokrytí, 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 děkuju. Bych do prdele s tou brokovnicou, děkuju. Lékárna, super. Super. Ty vole, střílej ale, on přestal střílet. Tak, tady další. Dobře jsem ozhodil. To je, on spadl tam do nějakého vařícího kotle nebo do čeho. Tak. Běž do prdele s tou broko... Brokovnicou. Mě ustřelil brokou prostě. Sorry. Sorry, že mě ustřelil brokou. Ale tady nám to aspoň hodilo plný životy. Tak, tady by měl být další, trefím ho. Jo, mám ho. Tak. Teďka už jsme to měli zvládnout na výbornou. Tady bude, tady to ten. Dobrý, teďka tady tenhle jste na boku.
Můžeme to přelíst tady? Nemůžem, ani hovno. Leda ještě tady má, že by to šlo. Ne, on tam prostě nepřeleze. To by bylo stokrát rychlejší, kdyby to přelezlo. Další svíňa s brokovnicou. Tady dál nikdo. Máme plný životy, takže ta lékárna ani nebude potřeba. To je ten, co mě minule podělal. Spadni do té vařící vody zas. Tak, teďka je tady tenhle. Prosím, děkuji. Teďka tady bude ta svíňa s brokovnicou. Ne, on tu prostě naběhne na mě, však v pohodě. Dobrý, potřebuji dobít životy. Potřebuji dobít životy. Jo, to je kyselina, on spadl do kyseliny. To je ta svíňa s tou brokovnicou. Ty jsi už povýšil na samopal. Proč to nezabíjí? Já mám fakt málo životu, já už nevím, co mám dělat. Děkuju, je po něm. Konečně. Pak to bude ještě cesta nazpátek samozřejmě, to je úplně jasný. To je úplně jasný. Tady máme Michaela. Dobrý. Pohodička. Já jsem mu střel do hlavy, ale. Skama. Tak si ho vem. Tohle je pěkný, tenhle záběr, jak na ně střílíme ze spodku. Děkuju. Tak, teďka máme... nejde ho ustřelit, tu trubku. Ne, nejde. Nebo jo. Prosím, Michaele. On nejde ustřelit. Pojď na něho sedem, zdar. Bylo to hezký. Užij si to. Je jich tady dost? Je jich tady dost? Ty parchante s nožem. Dobrý. Je po něm. Aha, najednou to jde. Najednou to jde, aby se ustřelil. Však v pohodě. Jdeme, zdráme. Zdráme do pytle. Už jdu, už jdu. Tady budou ještě další. Jich je tady jak najebáno, ale fakt. Tady nějaký byl. To bude muset popojit dál. Nazdar. Hoši, vás tady je. Rychle se schovat. Tak, konečně když jsme tady dva, tak můžu využít tu fintu, kde budu prostě přepínat a oni se potom budou navzájem obživovat. Oni se budou potom navzájem doplňovat životy. Tak. Nazdar. Tady jsou ty prasata mrtví, všude pověšený. Tebe jsem si vůbec nevšiml. Nějak nám dochází životy. Ale co pak to tady máme za autíčko? Jedem, nazdar. Bylo mi potěšením vás všechny poznat, ale už musím. Jdou po nás, no. Ne, měl by se sestřelit.
To je určitě rozumnější řešení, je se střelit. Ale tak tímhle autem je půjde, jakože se třeba zase. Asi jo, no. Kdyby nějaký koko tady do mě nevrazil. Já to mrdám. Kde jste? Nazdar. Pojede vlačisko, ne, ono je Sten. Zastaví. Ono je, jak se to říká, srazí. Jo, ono je srazí. Já umím řídit dobře. To by zněl. Hráblo mu celkem jo, no. Zajímavý. Velice zajímavý příběh Michaele. Jak kdybychom ho asi před dvěma epizodama neviděli. Ne, to bylo minulou epizodu. Jak kdybychom ho minulou epizodu neviděli, dámy a pánové. A no, oni teďka spolu pokecajou, my tam mezi tím dojedem. Máme krásný, no teď už ne tak krásný, ale máme nový auto. Demente! Federální uložovna, tu bychom ještě měli vykrást. Tu bychom ještě měli vykrást. A jsme doma. What, your big empty ass house? Dog, I'm depressed enough already. Alright, well listen, thanks. Look man, before you go, what the fuck happened up here? I said, Trevor went crazy, tried to kill me, I got jumped by the Chinese. Man, before all that, I'm talking about the fade, Trevor, this guy Brad, man. I know what you meant. Look, I made a judgment call. I don't know if it's the right one, I did what I thought I had to do. I had a young family, Franklin. I was running with a crew of crazy motherfuckers with nothing to lose. I saw an out. A future for me, for my family. I took it. You took it? Man, you burned every motherfucker you've ever known. It was that or die. Look, I know it sounds cold. I don't expect you to understand it. Not yet. You will. When you got ties of your own. Look, you wake up one day, and your legs, they just give. You just can't run anymore. All right, man, look. You watch your back, all right? When Trevor finds out you're still alive, I don't know what the fuck he gonna do. Don't worry about Trevor. He's not gonna get near me. Hey, you watch your back. You hear me? Dog, it ain't me he coming for. We straight. It's you, dog. It's you. Mise splněna. 90%. V pohodě. Tak a hrajeme za Michaela. Tak, jsme zpátky. Nejsme zpátky. Tak, teď jsme zpátky. Musíme vylíst tady z toho baráku, aby jsme viděli na další mise. A máme tu S-ko, což je, nevím co to je, ale jedem tam, jak dlouho natáčíme. A, už celkem dlouho.
Ale to ještě zestříhám, tuhle tu misi ještě dám. Ale SMSka od pana Lestra. Michael, tvoji přátelé z úřadu s námi něco chtějí probrat. Řekl jsem jim, že se setkáme v mé továrně. Dostan se tam jak nejrychleji můžeš. Já jdu na Esko. Mě to ještě nezajímá, já jdu prostě na Esko. Nazdar. Já jdu na Esko. Tak. Tady to objedem. Musíte tady všichni vrážet do mě. Jo, to je ten náš producent. Mě praskla pneumatika. Výborně. Opravdu výborně, jdou po mně policajti. Opravdu výborně. Prosím, vem mi tu, jo, vzalo mi tu misi. Děkuju. Tak jo, jdeme dostat mileniály. Jdeme dostat mileniály. Jako, já jsem zoomer, takže já nemám co říkat, ale jdeme dostat mileniály prostě. Jdeme dostat mileniály. To je ale hrozný auto toto. Vypadá to, že ti parchanti budou klíčkovat. Kteří to jsou? Tídlenci? Ne, až to ti. Prosím, nevidíte, že tady někoho pronásleduju? Rád bych je chytl. Byl bych vážně rád, kdybyste mi teďka nevyjížděli do cesty, jak to máte ve zvyku. Děkuju. Děkuju. Doufám, že mi ti parchanti... super. Chtěl jsem říct, doufám, že mi ti parchanti neujedou. Vyřešeno? Já myslím, že vyřešeno. Opusťte oblast. Opouštím. Nazdar. Speaking of accidents, those guys had one. Oh, if only we'd met 20 years ago, Michael, maybe I wouldn't be in this mess. Yeah, you and me both, brother. Look, it's a pain, I know, but could you come by the studio now? I got something I'd like to show you. Dobrý, jo, zajedem tam, zajedem do studia ještě se podívat. Tohle video bude prostříhaný, zase tady potřebuje milion lidí. No však to znáte. A vy co ne, tak se podívejte na nějaký ostatní let's play. Já prostě můžu natáčet jenom večer, já jakmile natáčím odpoledne, tak mi tady furt někdo lozí, furt tady někdo řve. Nedá se to. Tak podíváme se, co tady pro nás má. Zajímavý úhel kamery. Come in. Thank you. Turns out maybe I'm cut out for the movie business after all, huh? My friend, you're a sentimental thug with zero artistic training and nothing interesting to say. I would say you're overqualified. Anyway, shut up and take a look at that. Oh. Fucking A. Feels good, doesn't it? Feels like I finally done something with my life. Actually done something. A movie. Welcome to show business. Nothing but make-believe will ever feel quite real again. All right, Michael, come on.
Let me show you some rushes. I think you're gonna love it, but it'd be great to hear your notes. Hey, baby. I just wanted to tell you, I'm finally doing something with my life. I'm making a movie. A real one. Call me. Dobrý, tak. Nestihli jsme to včas. Tohle je poslední, třetí a poslední mise v dnešním videu. Takže lajkujte, odebírejte. Lajkujte, jo, to už jsem říkal, komentujte. A to je všecko. Zatím, zdarec.